Ahoj paření, zdraví vás Ruda z Pařenského ráje, vítám vás už čtvrtého gameplay z The Last of Us Part 2, je to remaster na PlayStation 5. Dáme si intro. Tak ahoj, já vás všechny zdravím a vítám, přeju pěkný večer. Zdravím Erika, Pavla, Marpana, Honzu, Jirku, Setrolse, Mišáka, Luba, Jakuhajka, Foxe, Soveringa, Páju a další a další. Jdu vám nastavit generování paškoinů, soutěže, vykřičník, ahoj, vykřičník, loto a interakce. Zkuste své štěstí v soutěžích, třeba vyhrajete. Jedna běží teďko na začátku, to je vykřičník ahoj, a ta druhá v průběhu celého streamu. Na konci potom se vylosuje jeden, který získá 1000 paškoinů. A na konci tohoto streamu budete moci zdarma hodnotit a hlasovat. Dáme této hře razítko a známku, ohodnotíme ji. Tak. To máme celý puštěné. Capitol Hill. Obtížnost jsem se minulém streamu upravil. Něco mám na nejtěžší, něco mám na lehčí, něco na střední. Vím, že jsem si tam dal hodně, abych měl nábojů. A zase nepřátelé jsem dal, aby byli těžký. Nebo chytrý. Takže to teď mi to přijde takový vyvážený. Já mám rád sbírání předmětů a vylepšování a to mi to jako chybělo dost. Nábojů všeho. Tady jsme někoho sundali, koukám. Problémy. Kam já se to vlastně potřebuji dostat? Pravděpodobně asi tam. Bankomat, to je nějaká banka, jdeme do banky se podívat. Co mohli sejmout potichu šípem, co? Ty vole, on si mě ještě nevšim. Jsem si chtěl přehodit na šíp. Čím se to dělá? Thank you.
To odtáhne možná, ne? Můžu ho odtáhnout. To se nejde. Co se to dělá? Řešíte Hell Diver 2. Nevím, jestli to budu hrát. Ještě se to ke mně nedostalo. To je něco jako ty Hvězdná pěchota nebo tak. Jo. Ty brouci nějaký jsou tam takový. Budeme točit kolotočem, se to zkusím, méně než minutu, tak se nám to asi uložilo tady někde. Kdo vyhrál, když začne akce, to bych chtěl kolotoč. A teď to akorát padlo. Pavel 1312 je první, má 100 paskoinů a je člen, tak mu zatočíme kolotočem. Gratuluju, to je hodně štěstí. Držím palce. Erik Chimič je druhý, ten má 50 paskoinů. To padlo až takhle pozdě tentokrát, že jo? Dlouho to trvalo. 50. Takže Pavel má pajdu. Takže máš teď 67 057 paskoinů. Měl jsi 0,7, tady 57. Gratuluji. Tak a můžeme pokračovat. Tady za chvíli bude akce. Já se snažím zatím být co nejvíc nenápadný, ale dlouho to neudržím. Brzo budu velmi nápadný. Ty jsou i tam na té druhé straně, jich je strašně moc. Předpokládám, že my musíme projít tady přes to. Tady je to hlídaný už. To. Tam ten se nekouká, to bych chtěl takhle. To bylo vám už akorát sem jde. Převedl jsem to. Dobrý. Nesmím šlapat na žádný sklo, nebo to taky dělá hluk. Tady můžu používat režim naslouchání. Můžu. Kontroluje se tady něco někdo. Vypadá, že tu nikdo není. Ty vole. Sakra. Ty vole. Jsem je neviděl vůbec na těch schodech. A dva ještě k tomu. No teď jsme udělali hluku, teď po nás budou všichni.
Moc mi neubrali, ale... Tam taky střílí ona, ty. Já nevidím vůbec přes tu tmu. Ještě můžu 4x třeba, pak mi dojdou náboje v ty pistole. Možná lepší být tady, tady je to takový, no. Shit! Dobrý, ona ho dodělala. Temná vyvražďovačka. Ty dva mě došli na boje. Přehodil si boje. Ty boje. To mě zachránila právě. A já se můžu hned zavázat. Do ruk střele, to nejde to. Toto se můžu dát další, vyrobíme si jednu. A jednou se teď asi za... Ještě doplním život. Už je ticho, tak už je pohyb, můžeme se rozsvítit. No, to je dobrý, tohle. Co tam máme? Myslím, to železnou. Co je lepší? Baseballka nebo železná půjčka? Tohle je asi lepší, ne? Podívám, jestli tady ještě něco není, jak se brání. Tady je dobrá výbava, lékárnička, obvazy nějaké, prášky. Zdravím Pavla, ahoj. Kastla, řezník, jsem, že jo. No tak, víš, jak musel jsem trošku. Půd se bez záchovy, se tomu říká. V každém z nás je trochu zvířete. Záleží, kde se projeví. Zejména v extrémních situacích, když jde o holý život, jo. Jako bylo teďkon. Okay. We got to the other side of the checkpoint. Now what? Jak jsem hrál part 1, tak to měl náboje. Až to vyjde potom na PC, ten part 2, tak to budu hrát. To už pak nepůjde přepnout obtížnost. Teď si to víceméně takhle víc jako užívám, že mě baví to sbírání, víš, mě baví ty RPGčka a ta. Ale jak jsem, minule, jak jsem to měl nastavený, tady ten part 2, tak to jsem furt hodinu dělal v jednu lokaci, protože jsem tam měl jednu náboj nebo dvě.
A tam bylo tolik nepřátel a to se nedalo. To. Jakmile mě spatřili, tak no pak to nic jiného mi nezbyde. No. Ale mě to teď osobně takhle baví víc. Aspoň to odsýpá. Teď je to takový filmový, že to jde hezky za sebou, opravdu jako, jako film. Hey, Dina. Yeah. Lucka měla na konci dvojky radši Abby. Give me your hand. Ale pak si vzpomněla, že Joe zachránil život a že ona ho stejně zabila. A to se jí nelíbilo. Ručičku, dej ručičku, no. Hey, that round building. It looks like the TV station from your map. Yeah. Come on. Jirka se ptá, jestli jsem ještě v Itálii. Ještě ne, ale tam zatím green screen nemám, musím se ho odvíct, on je větší. Takže v úterý jsem se vrátil, no. Ale za 3 týdny tam budu zase, tak to už bych měl mít i ten green screen, tak to už bude pak dobrý. Ale z Itálie nebudu streamovat z PlayStation 5. Vezu si tam Xbox Series S. Takže tam máme taky několik nedohraných let's playů, který chybí. Takže mám v plánu je postupně dohrát přes ten Xbox. Jo? Jen tak namátkou, co si vzpomenu, tak je to, co máme rozehraný, Assassin's Creed Origin. Vypadá velice pěkně na tom Xboxu. S češtinou samozřejmě, to mělo oficiální. Pak tam máme Playtale Innocence 2. To je vlastně Requiem, nebo jak se jmenoval, ten Playtale. Ta dvojka. Tebe tady máme zombíky. Už si dává pozor, tady budou asi bomby. Nastražený. Scorn nemáme dohranej, to je takový horor, velice zajímavý. Tam chybí asi jeden gameplay, to bych taky dohrál. To bylo pěkný. Tady budou pastičky, no, já jsem si všiml, Lucko, že tady musím dávat majzla. Já jsem rád, že jsem dokázal na to zničující obtížnost dohrát jedničku, to bylo taky to, ale jako dalo se to, no. Ta dvojka, to bude síla, to je delší mnohem, teda. A já bych řekl, že je i těžší, teda. To si dám. Jak se odstraňuje ta past? Něco můžu hodit, taky cihlu třeba. Máme cihlu, nebo flašku. Když hodím flašku, to bouchne, tak je to odstraním. A přilákám ty ostatní zombiky, to nevadí, jak je postříle. Bouchačku mám připravenou, tuhle bych si připravil. Dáme si tam náboje. Možná bude lepší se schovat sem, to je než ke mně dojdou, on bude střílet odsud. A teď hodíme tu flašku.
Musím se trefit, aby to bouchlo. No díky, Pařané, za odběr. Pařané, díky. Máš 20 paškojenů za veřejný odběr. By se měl označit červeně, ne? Já nevím, jestli to bouchne. No zkusím to. Jo, dobrý. Bouchlo to, doufám, životy mi to ne... Ale dobrý, hele, oni jsou tam taky další pastičky, koukám. Nejenom tahle. Bouchli. Spom mi to vyčistit. Okay. Tak jo, tak dobrý. Clear. Očině super, no. Já jsem v něm daleko a jsem dal takovou dlouhou pauzu. Já to hrál na přes Xbox a ten save tam furt mám. A fakt to vypadá moc pěkně, jako já mám rád ten Egypt a tyhle ty, jako. Bych rád dohrál. Jo, ale já se, no, Origin mluvím. Pak je ještě Odyssey, ten mám taky, ale ten jsem hrál přes počítač, ten mám na počítači. Ale ten Origin mám rozehraný na Xboxu, no. To je ten o něco starší, ten předchozí. Ten bych rád dohrál, no. Můžeme jít buď tudy, anebo jít podél potoka. A ono to asi jedno, ono to tam taky asi tady. Jaká tma tady? Is Leah chick? What if she's gone by the time we get there? I don't want to think about that right now. Jirka byl zase naštvaný, jak zabila tu těhotnou. Ellie, že jo? No, oni tady udělají takovou jako neutrální, nejenom dobrou, ale takovou. I want it in writing. I met this guy once, friend of Joel's. Tripwired a whole town. Hey, look. What do you think it is? Someone who wants us to feel her love. Miráž chce taky hrát, no. Ten hrál přes PC a to budeme taky, no. Ten se mi taky líbí, není špatný. Ty jsou nějaký batvoly, sakra. Je to Requiem, playte Requiem, no, no. Ten Innocence, tu jedničku jsme dohráli a Requiem ne, ale už jsem taky daleko, to by taky chtělo dohrát. No to je delší, ta dvojka, ale je hezká. Já
Já jsem si to vyzkoušel, pustil jsem si to na tom Series S a vypadá to dobře. Na to, jak je to malá konzole, tak má jako slušný výkon, jako není špatná to. Teď Falze stojí, no už vlastně, to bylo do dneška ta akce, do 31. To teď už tolik nestojí. Bez 5 korun 5000, 4995 se dala koupit. To za tu cenu za 5000 nekoupíte ani grafickou kartu jako na hry, tak abyste si zahráli. Za tu cenu máte konzoli s poměrně dost slušnou grafikou. Jo. Byste chtěli počítač takovej, který by alternativně dosahoval takového výkonu, abyste si na něm tak zahráli stejně. Jste dali asi trojnásobek, si myslím. Těch 15 tisíc. No. No, také dáte jenom 5. Když tam přikoupíte si Game Pass, tak to je velice levné řešení na hraní her. A pokud chcete ještě větší zážitek, já budu na to dělat unboxing, mám čas natočenou. Jsem si koupil ještě jeden projektor do Itálie, protože nechci vozit ten svůj drahý za 40 tisíc. Koupil jsem za 4 tisíce ledkovej, ale solidní, má velkou svítivost a v obraze perfektní, i na hraní her se hodí. Udělá velkou hopřičku mezi náma, já ten rozdíl moc velký nevidím mezi těma projektorama. Jo. Tenhle je Full HDčkovej, ten předtím, co mám, ten dražší, ten je 4K teda, ale... Takže když to sečtete, ten Xbox a k tomu dostanete Game Pass na 3 měsíce a ten projektor, vás to vyjde na 9000 a máte zážitek. Takovou úlopřičku byste z televizi asi těžko udělali, to byste dali za televizi asi 100 000. To je obrovská úlopříčka. Dokonce k tomu projektoru dávají i obrovský plátno, který si můžete, jsou tomu takový samolepicí háčky, můžete si to nalepit také na zeď a přidělat. Máte obrovský plátno. To dávají k tomu, to je jako dobrý. To jsem ještě neviděl, aby také k projektoru dávali. Tak to si odvezu do té Itálie. Tak. A na filmy taky pecka. Já jsem překvapený, že za tak málo peněz hodně muziky. Tam mi přijde projektor za 4000. A je to ledkovej, takže... A svítivost má dobrou, skoro 2000 ancilumenů. Nebo možná přes 2000 dokonce. Ne, 2000, 200 teda. Ale běžný mají kolem stovky. A co se týče kontrastu, nebo co to je za údaj, 1:1000. To je taky docela dobrý. Jako i v šeru nemusí být úplně tma a vidět je dobře. No. A 15 000 hodin vydrží ta lampa. Takže je to ledka. Běžná lampa vydrží tak 2000. No. Pak ji musíte vyměnit. Takže. To máte na furt. No. Jako to, že... Si pamatuju, že ty projektory začínají, jak to mělo rozlišení 800 na 600 a stál 20 tisíc. Byla tam lampa, co strašně žerala, protože to nebyla ledková. Topilo to a vydrželo to tak 2 roky. A pak jste mohli, pak praskla, mohli jste kupovat novou. A mě právě praskla po 2 letech a udělala svinči k tom projektoru takový bordel, jo, že to... Že se to nedalo ani vyčistit, takže potom, když se ten projektor zapli, tak se tam viděli sami ty bordely, se promítaly. No, takže to bylo o něčem. Už jsem říkal, že už prostě normální projektor s lampou nechci. Šílená spotřeba asi 2000 W. Nic to nevydrží, ta lampa. No, ty ledkovy jsou úžasný.
Hele, vidíme televizní stanici, teď jdeme dobře. A to je fakt zážitek si dát hru také na velkou projekci. Je to peckový. Pokud máte nějak možnost si to někam přidělat, vyzkoušet. Máte na to 14 dní, to pak když tak vrátí ten projekt, když vám nebude vyhovovat. Vrátí vám peníze. Tak si to vyzkoušíte. No, si to před to, půjdeme tudy teda. Co? Solid barricade. Dřív stály grafické karty míno. Tím, jak se začalo těžit a jak se začaly využívat ty grafiky, tak se změnil vlastně povědomí o ceně grafik. No a už se to nikdy nevrátilo zpátky, jak to bylo. Hele, tady je pás, tak to hodíme asi cihlu. Takže teď už ty grafiky, no za 5000 už to koupíte. Dřív bylo, za 5000 jste měli dost solidní grafiku, je. To už bylo takový vyšší střední výkon. Dneska to je prostě. Můžu tam takhle střelit, co na to jo. Ještě jedna, tyhle, tak kolik je tady těch pastiček? Si pamatuju, to bylo kolem roku asi 2008. Jsem koupil grafiku za asi 6000. To bylo na tu dobu hodně drahá grafika. A nějak se spálila. Já to kupoval na Czech Computer a oni jakože to pošlou a někam neposlali, samozřejmě. Neuznali mi to. Řekli, že to pošlou výrobce, aby to jako, jestli to opraví nebo co. Prej nebyla správně zasazená v tom slotu. No, normálně mi vrátili zpátky tu spálenou, musel jsem pak koupit, tak jsem koupil levnější a přišel jsem o 6000. Kdybych to tenkrát už koupil na Alze, už Alza už fungovala, tak věřím, že by mi ty prachy vrátili. Takže radši kupuju na Alze, já mám vyzkoušeno, že v rámci reklamací ta Alza mnohem lepší než Czech. Už to ani není dvojka na trhu, si myslím. Teď vlastně ten Czech Computer koupilo Allegro, ne? Nebo nějaký Poláci. Oni to nějak spojili s tím. MOL.cz nebo tak něco. Už to jde do šitu. Alza je prostě Alza. Něco tady slyším, tyhle, nečíhá tady na mě někdo? Takový vrčení jsem slyšel. Teď si Jirka koupil noťas s mini ledkou, jo, jako display, a nemá to chybu. No, to je dobrá technologie, ten mini led. Pak jsou i OLED, taky dobrý, zase máš pěknou černou tam. QLED. Tyhle. Chuj. Zrovna to byl takový ten nepříjemný, ale ještě, že on nemohl chodit, jinak to by bylo hodně špatný. Tyhle jsou strašný. Trezor, a nevím heslo, ale číselnou kombinaci nevím. Musím někde najít. Třeba to bude někde tady napsaný. Na stěně nebo někde.
Kdyby někdo z vás věděl. Ne, jaká je ta kombinace, ale kde ji zjistím. Tady to může být napsané. Jo, tady to je napsané. 206-555-01. 206-555-01, jo. Poslední 6 čísel, proto já si říkám, že to je nějak moc čísel. Takže 65 Cože? Co to mě dobře ne? 65, 55, 0, 1, poslední 6 čísel. Ještě jednou to. Já už jsem to sebral, ten papír. To musím kouknout teda u sebe. To není v deníčku, kde pak to máme. Tady, to je ono. Je možný, že je to nějak přeházený, protože píšou kombinace. To by bylo asi moc lehký, kdyby to bylo jako. A měl jsem to dobře, ne? Měl jsem to nastavený tak. Ještě jednou to zkusím a pak to zkusíme, když tak jinak, no. Tak zkusíme 55. Možná to jinak cvakne, když na tom budu. Zvukově. Necvaká to jinak, když jsem na správný. Ne, je to zvukově stejný. Já to zkusíme v obráceně. Tady dáme 55. Tady dáme 65. Taky ne, tak to udělám jinak. Zdravím Roberta RGHčka, čau. A za je pračka na prachy, nic víc. Jo, co tam perou? Špinavý prach, jo. Dáme 0,1 do prostřed. Tady dáme 65. Tady dáme 55. Nemůže být moc kombinací. Ještě pak máme jednu a to už je tak asi skoro všechno, ne? Nebo ještě dvě možná. Tak dáme 0,1 nakonec. Nebo na začátku. 0,1. 65, 55, 0,1 jsme měli. Ale můžeme to dát, že dáme nejdřív 55. To jsme ještě nedělali, myslím. Teď dáme 65. A teď dáme 0,1.
ty vole. Tak začneme s 0-1. 65-55. Už je to nebaví, to vole. Čas vyzkouším tyhle ty dvě a pak na to peču už asi. Takže 0-1-55. A teď 65. A jestli to nevím, jak kašlu na to asi. Tak já nevím. Cvakne to hlasitě, jo? No tak zkusím. Hlasitě to, teď to cvaklo hlasitě, máš pravdu? Teď mi to nepřijde, že to pohlasitě. Tak nevím. Zkusíme u toho 55. Teď? Že by? Jo. Tady má být 55. Cvaklo to hlasitě. Tak teď co? Zkusíme 0,1, jestli to cvakne. Jo, nahlas. No tak tady asi bude 65. To jsme neměli tuhle kombinaci ještě. Tady to neslyším, že by to cvaklo nahlas. Tady to bude asi jinak. 55,01 je ale dobře. Tak to bude něco jiného. A tak budeme... Tohle určitě dobře. A pak je nějaká jiná. Já tady jsem to slyšel. No. A tady budu poslouchat. Tohle možná. Tak to mi, to jsem si myslel, že to co, 55,01, viď? Ty vole. Jsem se musel vrátit, protože jsem to udělal rychle. Zatím změnu neslyším. A kolikáte? Už jsem na konci, tyvo. Ty vole, nic? Už to mám otevřít, musíš do práce, ty vole, nenašel jsem to. Tady to neslyším, to poslední. Nevím. 55,01. Já se kouknu do toho papíru ještě. 65 to nebralo. Ta kombinace má být v koupelně, jo. To je zajímavý. Protože jsem našel ten papír, tam to je napsaný v tom denníku. Tady. Ne, v tom denníku.
tady. Hele, nejsou ty pomlčky vynechané čísla nebo něco? Nejsou, ne? Nevím. Říkáš koupelně, jo? Co to četli tady? Tak já se ještě kouknu do koupelny teda. Říkám, že to bude fakt něco. No teď co? Tady, že by to... Ha, tady něco je ještě. 50... Chci si užít, volej, stačí. 33 asi teda. 55.01, 33. Já jsem měl dobře 55.01, já jsem to viděl, já to slyšel, ale to poslední kombinaci... Je to 33, jo. Ty vole. Jsem procházel přes 33, ale slyšel jsem to. Jo. Cvaklo to tam na hlas. Jo, cvaklo, ale ty, teď je to dobře. Tak dík, no, bylo to v koupelně, no. Tam to nebylo úplně točit na tom papíru, tam chyběly skutečně, jak tam byly ty, to, tak proto. No, tak jo, no, tak ty, to bylo pracný, co? No a... Maba měl pravdu, to skutečně se dá slyšet, no, a věc je obtížně, ale musíte se na to soustředit a to cvaknutí je trošku více nahlas, když je to správně. Jestli budu pokračovat v Outlast 2, asi ne, mě už to pak nebavilo. Díky moc za pomoc. Poslední 6 čísel, Lucka se dívala. No, ale oni nebyli dopsaný, no, v tom prvním papíru. Proto jsme nevěděli, který to jsou. Platilo to v koupelně. Tam nechoď, to je asi podminovaný zase. Bouchne to, já tam budu střílený. Pozor. Ty jsi NPCčko, tebe to nezabije, víš. Tebe to jenom trošku odhodí. No ale dělá držku, nelíbilo se jí to. They've really got this area covered. No tu mají pokrytou teda. There's that silver lining. To je to, že to tak na druhou stranu. Dobrý. Tady taky. Tady můžu hodit cihlu. Šetříme náboje, škoda nábojů. Cihel je tady dost. Pak podlezeme tu díru, tam asi máme jít.
No, anebo nemusíme, taky se to dá obejít. Takže bychom se něco vylepšili tady, když už jsme jen, to máme teď hodně materiálu, modernizace pistolí. Brudo, prosím tebe, nevíš, kdy má vyjít Last of Us 2 na PC? Prej se na příští rok tady. Jsme to řešili v minulém streamu, asi před 2 hodinama. Pavel to psal, myslím. On to furt sleduje, on je hotový z těch exkluzivit PlayStationu. Jak se teď portujou na PC. Se těší i na ten Ghost of Tsushima, co má letos vyjít. Já myslím, že taky, že to vyjde příští rok, protože vyjde i ten seriál, pokračování The Last of Us. A oni to budou v rámci toho seriálu, ono se to vždycky vyplatí, když se hra naváže na film v kině nebo na populární seriál. Tak jsou větší ještě prodeje. Takže určitě příští rok. Co je podle mě lepší, jestli jednička nebo dvojka? Jednička asi příběhově mi přijde lepší. Dvojka je delší. Naturalističtější, možná ještě víc. Co? Těžko hodnotit, no. Obě jsou dobrý, no. Možná bych to jedničku ohodnotil ještě o něco vejš. No. Každopádně pokud jste nehráli jedničku, tak si dejte nejdřív ji než tu dvojku. Ať vám to jde chronologicky. Teď už asi nemám žádný ty, abych to vylepšil, že jo. No už mám jenom 3, tak teď už nemůžu nic. Dobrý, tak něco jsme vylepšili. Jsme to přelezli. To tam je jedno. Možná půjde. Mám blíz na ty auta přeskákat to nahoru. To zamčený. Že to nějak přelezli. Tudy jsme přišli, ne? Si pamatuju, tady jsme na ně koukali. Jsem se zase vrátil. Určitě. Hele. Máme cihlu, já hodím cihlu. Musíme jít dál, teda to jsem se vracel tím pádem. Tady jsme nebyli, jsme prolízali tamto. Se podívám sem, třeba tady bude ta cesta.
Nebyli, tady po mně se plazil přece. Byli jsme tu. Tady jsme ten kombinaci, jasně, tady byl ten save. Ne, tak tady to nikam nevede. Tady to vede potom dál, tam je nějaký oblečení, tam bych se rád dostal. Do té místnosti vedle. Tam se ale tu bydle nedostanu. Musím nějak obejít asi. No, tady je to zatarasený. Zkusíme nějak. Tady to přelezem. Šmane. No ty vole, to si dá. Skoro je po ní. Teď jsem to přehlíd v té vysoké trávě. A já mám dost lékárniček, tak já si to zafáčuju. Jako píše příští rok, že jo, nebo ne příští, až ten další 2026, fakt jo. Já si myslím, že příští rok to asi vyjde. Nebo se to dá vytáhnout. A tam to projdeme, nemusím tady líc přes tyhle. A tady jsme se byli podívat, a jo, tady asi jsme byli. Já se tam s vámi mrknu. Jo, tady ta dína. No a já jsem nad tím přemýšlel, že jsem viděl, že to se dá rozbít. A říkal jsem se, a to můžu obejít, to nemusím rozbíjet tam. No tak tudy, a teď dovnitř. Ty vole, a je po ní. No, tak to byla sviňárna, ale... A teď se nedělám, kde to... Aspoň vím, co tam mě čeká. Dobrý. No se to je tady uložilo. Lucka to taky četla, oni to chtějí odložit až na ten další rok, jo, ty vole. Co na tom chtějí já, když už to mají hotový, ten port není zas tak to... To je jenom o beta testu, ne? Teď to není zase tak nemožný. Taky jsi to četla, jo? To tak dlouho až. No, možná, že to je kvůli tomu, že ještě furt nemají ty prodeje z toho PlayStationu, že očekávají, že se ještě něco prodá. Teprve, až už se nebude kupovat vůbec, tak potom to vyjde na PC. Jestli musíte pořídit PlayStation, jestli to chcete hrát. Ale tady bude muset něco být, protože tady mě to sejmulo. Já to nevidím, ale vůbec. A když použiju smysl, tak to uvidím. Taky nevidím. Už tam vidím nějakou část. Jo, už tam je tam na tady. To není skoro vidět. Já tam zkusím nějak střelit. Dobrý. To bylo hodně nenápadný tady. Ale... There's a TV station. Televizní stanice, no. Vidím ji. Hezká. To je za kanál News Channel 13.
not being subtle right now. Maybe Leah will come to us. Yeah. Or they might be waiting to ambush us. Lucka mluvila o GTA 6. Aha, to už jste řešili, kdy vyjde GTA. No, to by mělo být tak asi v roce 2026. No. A jinak teď psali, že už hrajou The Elder Scrolls 7, nebo nevím. O nějakých hře psali, že už ji vývojáři hrajou a že se to moc užívají. A myslím, že z Bethesdy, že to bude asi nový díl jako z The Elder Scrolls. A že se na to moc těší, až nám to pak předvedu. To by byla sedmička, ne? Protože šestka byla Skyrim. Mám pocit, že jo. Že nějaký ten build, nebo jak to nazývají, jo, jakoby hratelný. There it is. Stay low. No, GTA 6 to vyjde na PlayStation 5 Pročko. No, na 5 se to taky budete moci hrát. Po piči. Jdeme k té stanici televizi. Tady už to snad pojmenovaný nebude. Alone in the Dark asi hrát nebudu. V recenzi to moc dobře nedopadlo. Uvidíme, není to ani moc dobře optimalizované, snad to nějak to. Třeba možná později. Nebo jestli se to dostane do Game Passu, má to určitou naději. Protože asi to nebude mít valný prodeje. Tak bych to pak hrál třeba z Game Passu. No. Takže jako je to dost možný, že to hrát budu. Nebo když to dají zdarma na Epic. To taky může nic se dostane. Takže někdy si to zahraje. Můžu si vzít tu šipku? To nejde vzít. Proč se měl vylít asi tam nahoru, ne? Někam tam, nevím. Teď se nedá někam vylít. Tady! Tady! A co zítra dáme na Velikonoce? To bych chtěl nějaký retro, když je to pondělí. A nebo nějakou novinku, která je ve stylu retra. Takových mám několik. Hezký plošinovky mám, takový retro správný. Tak některou z nich bych mohl taky dát. To si musím rozbít. To můžeme rozbít takhle. Vezmeme si to krevní vak. Říkám, že už si můžu něco vyrobit. Kánička. Se přestřelka za chvíli. Sekeru, že bych si vzal, to bude lepší, je to ostrá zbraň. Oproti ty tyči železný. Za Jirku bude PlayStation 5.
pro padák, jo. No, tak určitě ty prodeje nebudou takový jako u PlayStation klasický, jo. Mně se to vyplatí pořídit. A to bude zajímavý, zase bude unboxing. Tu pětku prodám. Postup jako savey si převedu na tu 5 Pro. Možná, že bude mít velký disk, větší. Já nevím, kolik mám jí kapacitu. Hraju si ty hry, které tady mám na 500 trošku lepším provedení. Předpokládám, že to půjde. Že to možná bude mít nějakou inteligentní takovou, to měla i ta 4 pro PlayStation. Že se dalo v nastavení nastavit, aby ty hry, které i přímo nejsou koncipované pro vylepšení, prostě nějakým způsobem líp běhaly. Využili toho výkonu. Že se odemkne třeba 60 snímků her, které byly zamčeny na 30 nebo tak. Ellie, what is that? Něco vidí. Co vidíš? Tudy? To už jsem tady koukal, ne? To je nic jiný. Jo, tu dojí vlíc nahoru, no ona je chytrá. Tam jsou nějaký oběšanci. This is definitely not Tommy. Je to zpráva pro ty, co sem přijdou. Joa tu taky najdem. To asi ne, že? Poznali byste ho. Teďka si nemyslí, že bude propadák PlayStation 5 Pro. Ani 4 Pro nebyl propadák, že jo, taky se to prodávalo dobře. Já si taky nemyslím, že to nějaký propadák bude. Tendo si potrpí na dobrý grafice a má rád synkovou frekvenci, tak prostě do pročka půjde, pokud je fanda PlayStation. Těch je dost takových. No a bude se po bazarech hodně pak prodávat ta pětka základní, no. To se koupí pak za pakatel. Takže to bude hodně upgradeů. To bych chtělo, kdo má možnost a už na tom nehraje, to pak prodat třeba pár měsíců předtím dřív, tu pětku. Je to třeba prodá za víc, než potom, až to bude vlna. Nebude každý prodávat. Ale já možná bych si nechal obě. Protože bych si mohl tu pětku odvíct do Itálie. Tu základní. A tu pročku mít tady klidně. Taky varianta. Možná, že ji nebudu prodávat. Já teď musím všechno kupovat dvojmo, kvůli té Itálii, to je hrozný. Což je jako neustále si vozy konzoly a tohle. Tady něco bliká.
Uvidím, jak na tom budu s prachama, no. Protože zase kupovat celou novou konzoli je to. Tak aby se mi něco vrátilo, no. This way, Ellie. Tak Joel tady není, že jo? To je dobře, ještě kdyby ho tam povyseli, tak to bylo. Stačí, co jsme viděli, co mu udělali předtím, no. Hodně lidem stačí výkon 5 a Series X. No. Zdravím Karla, čau Karle. No ale pak jsou ty French Maxi, kteří chtějí vždycky mít to nejlepší. Víš? No tak ty mají většinou nadupaný počítač za 100 000. Teda, no. No ale na to si třeba teď Part 2 nezahrajete ještě. Ještě to nevyšlo. Shit. Another body up there. Další mrtvá. I don't like this. Já líbí se jí to tady. Zkusíme jí tudy teda. Jo. Jdeme dobře nebo nejdeme? Nevracíme se? To asi se vracíme. Budu zase mezi obyšencem. Musíme jinam. No nevím, no. To pak zase jdeme dolů. Musím se jí držet, ona vždycky ví ten správný směr. To asi přelezeme tady. To nějak se skočíme dolů, musím normálně tady tudy se skočit. To je vejška, to nevím. Počkej, nahoru můžeme vylíz. Tady je mrtvola nahoře a tam je otvor. A jak se dostaneme nahoru? Nemůže mě nějak by to? Tudy. Ano. Miger jde spát. Dobrou. Ten do prachy nemá, koupí si aspoň chleba. Viď? No ale hry jsou mnohem dostupnější, než byly dřív. Next Gen konzole koupíte za 5000 novou Series S, tak si dáte nevím, stovečku a máte knihovnu, tyma. Stovky her. Petr píše, že na Digital Foundry vyšlo video, rozebírají výkon předpokládaný PlayStation 5 Pro. A je to slabota a zklamání, jo. No on to má mít vylepšený ray tracing, má to tam i nějaký ty jádra lepší. Jenže ten ray tracing je takový diskutabilní v mnoha hrách. I na PC. Ten rozdíl není takový. No. A na konzolích teďko v téhle generaci to tam není skoro úplně žádný rozdíl. Jak která hra? V některých to jako je pěkný, no.
Čo dali v Diablu a myslím si, že jsem si všiml, jako přišlo mi to hezčí, no, to je subjektivní pocit. Tak určitě ta technologie smysl má, jako. Mezi náma jako takový jakoby samotný princip těch stínů, odlesků a tak, nasvícení hlavně. Je využívaný skoro v každý hře, akorát, že je to přerenderovaný. Nesmí se to prostředí měnit, svítivost musí zůstat konstantní, aby přecházelo slunce. Jako třeba tady, že jo. No a oni to přerenderujou a přímo hodí ty správné stíny, všechno jak má být. Takže pak je to jako hodně reálný, no. A to už pak výkon nebere. To už jsou už jako... To ray tracing v reálném čase je, když je to jakoby dynamický. Guess the universe really wanted her dead, huh? There's nothing on her. It's all of them. Hey, wait. That's New Jackson. Look at their fucking smiles. That's her. Oh, no, díky, pane, za odběr. Pane, díky, máš 25 korun. Píše, že když teď jsem televizní stanici, mám udělat zprávy nějaký. A komu to budu vysílat? Všichni jsou mrtví. Tak. No všichni ne. Teď se nám někdo ozval přes vysílačku, viď? Nějaký tábor asi. You want to find somewhere to hole up? Look over Leah's stuff? For sure. Let's head deeper into downtown. We can find a building to secure. Teď jsme tady nahoře, jak jsme koukali na tu mrtvolu. Jak jsem si říkal, jak tam vylíz. A? Máme jít zase dolů. Jsem rád, že jsem se dostal sem nahoru. Tak nefunguje. A ona tam stojí, no. Tak asi možná, jo, že už máme se vrátit. A to tady ještě zkontroluju, bych se mu zase nahoru nalez. Tady něco můžu vzít, koukám. Teď jsme slyšeli tohle, no. Tady půjdeme, tady dolů, takhle.
Tak asi ne, tak musíme nahoru. No, tak musíme tudy. Ona to jasně ukazuje. A co tady takhle se skočit? To je vejška. Tady to asi zvládne. A? Máme společnou. Kterou bouchačku si vezmu? Asi tuhle. Zásah. Wow, Jiro, stop them! Jsou tam dva. Se schovat, jo. Dobrý. Mám poslední náboj tady, ty vole. Čau. Mám vyleze. Asi jsme sundali. Kladívko nebo sekera? Sekera. Kámoška. Musíme jít teda takhle, no. Kde je ona, tam mám jít. Šla tudy dolů. Jo, ona ušla dolů. Doplníme náboje. Yeah!
ty vole. Přeskočíme tam, nebudu si ma střílet. Zdrhneme. Škoda nábojů. Zastavíme to tady Coca-Colou. Teď už se k nám nedostanou. Já bych si měl asi tady pekárničku, trošku mi ubrali. Chtělo by to nějakou novou technologii, která by nebyla založena na snímcí za sekundu. FPS. A nebo myslíš FPS jako First Person Shooter? Střílečka z pohledu vlastní... Z vlastního pohledu? Tohle jsem myslel. To je... FPS má dva významy v rámci her. Spores ahead. Masks. Okay. Frame per second. Snímky za sekundu, anebo... Nebo pohled z první osoby. Musí specifikovat, jak jsi to myslel. Já musím zatřepávat. Tak, baterka. Kdyby Ruda natáčel zprávy, tak by to byly pařanské zprávy. Já jsem je natáčel chvíli. Sledoval si je, víš o nich, nebo si nepamatuješ? Asi 14 dnů jsem mě dělal. To jsem na to měl čas zrovna. No ze začátku to měl sledováno, se pak to taky opadalo, ale tak zase se neměl tolik odběratelů. Ale jako líbilo se to docela. Si to dejte vyhledat na kanálu Pařanské zprávy, oni vám vyskočí. A bylo to časově náročné to připravovat, no. Tady bude maso, jo. No já koukám, tady jsou klikeři. Ty vole. Oni sice nevidí, svítit si můžu, ale za to dobře slyší. Tady budou spory. Tuhle pasáž prý myšák nemusel, to bude takový drsnější. Mám co dělat. No. To se nechám asi tuhle zbraň. Co kdyby se házeli ty bomby? Nebo zápalní? Já ještě můžu vyrobit. Zapálíme je to. Mám tady i bomby. Má. Že kdyby to bylo založeno na snímcích, tak to je dávná budoucnost. Není.
furt se řešit s ním, jsou ty 240 Hz a každý řeší, že čím víc, tím líp. Takže to se nedá brát. Na to, při takový herci to většinou hraješ takový indie tituly, to, na konzoli Core to jako nejde. Tak pro někoho je to hodně důležitý. Tak ty si myslel jako něco jiného než vlastní pohled. To máme to VR-ko. To dává jiný rozměr. To je ta jiná technologie. Jenže by to chtělo VR, abyste nemuseli to mít na hlavě. Aby se to vám promítalo na mozek nějak a najednou jste byli ve virtuální, protože ty brýle, cokoliv, stejně jako ty 3D televize. Jste měli zase brýle, to vadí. Většina to nechce mít na hlavě nic. Potít se v tom a tohle mlží a tohle. Vy jste byli přímo tam a nemuseli jste si dávat nic na hlavu. A jakož teď už jsou ty neuralinky a všechno, můžete ovládat uši svojí myslí. Počítač, myš, všechno. Tak to je otázka budoucnosti, kdy se bude promítat přímo na mozek, nějak bezdrátově ten obraz a vy najednou uvidíte. Najednou. To bude pak pecka. To bude pak pravý VR. Pak to bude mít popularitu. Budete mít taky nějaký vysílač, nebo vám třeba čip přidělaj a díky němu budete mít virtuální realitu. No pravděpodobně budou to muset si nechat chirurgicky nastřelit čip a pak bude VR-ko. A nebo byste, nevím, měli třeba nějakou čepici, která by to vysílala na mozek, nevím. Já budu házet ty bomby, já si to... Teď je nechám. To je dobrý ten autobus tady, ty vole. Ono se to pak uklidní, oni je vyvraždí. V autobuse je to bezpečný. Oni mě nevidí. Já si počkám, až se to sklidní. A bude klid. Ten autobus se vyplatil, koukám. To jsem udělal, nalákal jsem ty klikery na ty vojáky, no. Čekám, až ustane řev. Nevšimli si mě, no. Tím, jak nejsem v pohybu a takhle, tak... Super to, no. No, teď jo, Elon Musk už na tom, ale to už se dělalo dávno, tyhle ty technologie, to není nějaká novinka, co dělá Elon Musk. To už snad v roce 1990 byl první čip na mozek. Stejně to vyhrajou klikeři, viď? To je jasný. Tak co, už se to sklidnilo. Ještě furt tam svítí, koukám, chodí tam. Tam je hodně klikérů tady, teda. To je brutální. Tak se necháme očipovat a bude to, viď? To bude pak zážitek, budeme mít VR-ko přímo v mozku. Myslím si, že už je klid. Teď bych chtěl, aby se to uložilo.
Před třema minutama naposled. A ještě tam je někdo z týpku. Tyba, tam bych ještě zůstal. Mohl bych hodit bombu, ještě nějakou mám, do dálky. Doufám, že to neslyší tu bombu. Ono to udělá řev. To bych chtěl hodit na ty týpky tam, na ty vojáky. Oni by se tam seběhli. Nebo cihlu stačí hodit k tomu. Si naláka. Jsou, kde jsou ještě nějaký ty vojáci? Pozor. Se svítilo, tak tam to hodím. No ještě mi netleskejte, nemám vyhráno, tyhle. Jo, nesmím šlápnout na sklo, šlápnout na sklo a jsem v prdeli. Ty vole, on prošel vedle mě. Mám jsem do něj narazil, ty vole. Ono to nějak nestřílí, já tě umlátím. Nemám jít nahoru tudy. Bych řekl, že jo, jestli to není zatarasený, je. Tak ne, tak nahoru nepůjdeme. Tak mám jít tamhle, jak oni jsou. Tak, takže bych to hodil někam pryč, mimo. Tamhle někam. Tam chodí taky vevnitř. Asi tudy mám. Cihlu. Tamhle je cihla, tu bych potřeboval sebrat. Thank you.
Dina. Fucking move it! Ty vole. Chuj. To bylo ošklivé. Shit. Come on. Let's go. Yeah. Are you okay? Yeah. Tak máme hodně. Já vám dám hlasovačku, abyste to ohodnotili tuhle. Děkujeme za bordel, Petery. Vykřičník Vote Mezera, číslo 0, 1, 2 nebo 3, 0 je nejmín, 3 je nejvíc, posílám vám pravidla do chatu, kdo to neznám. A můžete hodnotit a hlasovat, dáme této hře razítko a známku. Já mám plno, tak já zkusím vyrobit. Když mám moc plno, tak musím taky vyrábět. Abych spotřeboval ten materiál a zase jsem si mohl brát. Nestřílí, já tě umlátím. No, teď tam zrovna někdo není, ale to je otázka času. Jo, tady bych se mohl nějak vylepšit, ne? Mám 68, co tam můžu ještě naučit se tohle. Už za chvíli to budu umět čipnout, ale to přežití. Maybe through here? Yeah, I'll see you much better today. Did you hear what they kept calling us? Scars. I wonder if that's who made all those murals. And gutted all those wolves. Everyone in this city's a fucking psycho. No shit. There's an opening down here. Fuck. Nejde otevřít. Mám zase podlíz někde. A tady. Se k němu podíváme. Jsme si mohli vzít. Bloaters have acid spores. Ty náboje aspoň. That didn't sound like a bloater. Whatever the fuck they're fighting, we should let them kill each other. Agreed.
Tak asi nahoru, no. Díky za respekt. Tak zase to nebylo zase tak úplně nemožný. Tady se můžem zase upgradenout. Myslím si, že nemám. Nic asi nevylepšíme. Nevadí. Se nám to tady uložilo před minutou. No tak to bude akorát. Odsaď budeme pokračovat příště. Jo, uložím to ještě, když tak ručo. Hezký to je, to napínavý, takový autentický, by se dalo říct. Tak, já se jdu kouknu, jak jste hlasovali, kolik jste tomu teda dali. 2 byly pro 2 a 12 z vás pro 3. Získává to teda maximální počet pařanských hvězd, což je hra s hodnocením 90 až 100%. Jednalo se o čtvrtý gameplay. Takže to má hvězdy 3. Tak, děkuji. No, můžeme udělat miniaturu takhle. Stále ještě PlayStation 5. No a končuju loto, vítězem se stává a 1000 pařkojnů získává pařan Myšák. Gratulky. Takže máš teď, měl jsi 5209, máš 6209. Je to tam. Děkuji bronzovým členům s více než rok členstvím za jejich podporu, silverům děkuji a goldům zlatým, mezi které patří Petr Schiller, jeho YouTube kanál, Tety, Eva Karlin, hraje tam na kytaru, Marek Schneider, Petr Porchus, Jakub Macek, E14SH, jsou zlatý pařani gold. A speciální poděkování patří Migr42SK ze Slovenska a Stargazer. Mají 20 pařkonů za veřejný odběr. Děkuji moderátor vám všem, přeju dobrou noc, pohodový zbytek Velikonoc a naviděnou zítra. Zdař a pář!